Mistrovství České republiky profesionálních a dobrovolných hasičů v požárním sportu se bude konat v Mladé Boleslavi a to ve dnech 23. až 25. srpna. Na městském stadionu tak bude velmi živo. Budou to výběry nebo nejlepší družstva soutěžní hasičského záchraného sboru krajů, takže z každého kraje jeden účastník, potom to budou vítězové krajských kol soutěží s požárním sportu Združení dobrovolných hasičů České republiky, takže z každého kraje přijede jedno soutěžní družstvo žen, Združení dobrovolných hasičů a jedno soutěžní družstvo Združení mužů. Klání v Mladé Boleslavi bude již třetím společným mistrovstvím v požárním sportu profesionálních a dobrovolných hasičů. Tak diváci na městském stadionu v době mistrovství uvidí běh na 100 metrů s překážkami, štafetu 4x100 metrů s překážkami, potom výstup do čtvrtého nadzemního podlaží za pomocí hákového žebříku a poslední disciplína to je požární útok. Velkou akci si nenechají ujít ani významní hosté, ti už obdrželi pozvánku. Mezi nimi jsou představitelé kraje, což je pan Hejtman, potom pan primátor města Mladé Boleslavy, Potom jsou pozváni zástupci ministerstva vnitra, zástupci nebo přijede pan generální ředitel Hasického záchranného sboru České republiky, starosta Združení hasičů Čech Moravy Sleska. Pro diváky bude vstup zdarma, příchozí se tak mohou těšit na nevšední podívanou. Mezi favority samotného mistrovství patří zejména hasiči záchranného sboru Severomoravského kraje, Plzeňáci nebo jeho Češi. Přípravy na závod budou vrcholit od 19. srpna. Dočasně odstranit se musí i pomůcky, které na stadionu mají atleti. Protože atletické hřiště je zároveň tréninkovým hřiště fotbalistů, tak jejich branky odstranit a potom musíme vlastně na toto hřiště navést naše hasické překážky, pomůcky, vybavit tam a připravit zázemí pro ty závodníky, to jsou různé přístřežky, stany pro závodníky, pro rozhočí, pro technickou četu, připravit tribunu, v tribuně zřídit rozhlas. Řídit tam vyhodnocovací místo pro vyhodnocovací skupinu. Páteční program začne ve 13 hodin sobotní už v 8 ráno a nedělní pak ve 3 čtvrtě na 9.